V dnešním videu se společně podíváme na novej mid-season update ve Fortniteu. Tak přátelé, hned takhle v lobby máme změněný background, máme změněný ikonky na Zero Buildy a Buildy, ale co je nejdůležitější, máme nový mini battle pass, který se týká avatara. Jakmile na něj překliknu, tak mi hraje takhle příjemná hudba a za 1000 V-Bucksů si můžeme koupit bonusovou spodní linii. Ty věci, které jsou tady v té horní linii, tak ty jsou úplně zdarma, takže můžete získat tenhle pickaxe, který vypadá docela dobře, akorát prostě je animovaný, to se mi tolik nelíbí. Každopádně i tady spoustu levelů, co je tady? O, to se docela hodí zrovna ke Grootovi. Za 1000 V-Bucksů je tady docela dost věcí, není to jako klasický Battle Pass, ten se vyplatí nejvíc, ale pokud splníte všechny questy, který máme nový a budou se nám vlastně odemykat postupně každý týden, tenhle event s avatarem bude trvat celkově 3 týdny a jakmile splníte nějaký tady bonusový questy, tak můžete získat i další věci úplně zdarma, jako je právě tady ten lítající bík, nebo nevím, co to je. A jako finální vlastně skin je tady avatar. Appa se jmenuje. Appa Glider. Takhle vypadá. On má víc stylu a jakmile si to koupíte, tak ho hned získáte. Aha, ale počkej. Jo, já získám bonusový style na něj, když to splním. Rozumím, jasný. Tak jakmile se přesuneme do hry, tak i tady máme spoustu změn. Na mapě se nachází několik oltářů, ve kterých získáváme právě nový speciální schopnosti z avatara. Tuším, že by měly být celkem 4. Všechny budou na dost podobný způsob, případně na způsob, který už někdy ve Fortniteu byl. Ale co vypadá zajímavě, je to, že to vidíte z autobusu a na mapě je to označený i na mapě. Víte vy co? Já jdu úplně pryč, čus. Kámo, 5 HP. Na mapě se nacházejí takovýhle oltáře, který jsme si teď ukázali, ale já jsem se chtěl podívat na tu kouli. Ona se asi fakt roztála. Jak to, že tu není? Tak to je strašná škoda. Nevadí. Zpátky k novinkám, protože dnešní mid-season update docela zamíchal s kartama. Bohužel nám odstranili do 3. května boží schopnosti, takže pokud vám vadil Zeus, případně Hadesový řetězy anebo křídla, tak jste vyhráli, protože Epic se to rozhodl odstranit. Za mě to absolutně nedává smysl odstranit tady ty věci vlastně na 3 týdny, když je to takovej stavební kámen tady té sezóny, řecký bohové, takže asi řecký schopnosti bych tam taky do toho dával. Ale v Epiku se rozhodli, že asi by tady na mapě už bylo moc schopností s těmahle avatarama, srandama, tak to odstranili. Mně osobně se to asi nelíbí, protože jsem měl spoustu videí, které se týkaly ještě těchhle božských schopností a vůbec nevím, jak to teď vlastně budu natáčet. Dost mi to stížilo moje plány. Na mapě jsou ještě vlastně 4 nový NPCčka, který jsou právě z avatara. Jsou to ty avatar charaktery, který si můžeme koupit v item shopu a který pravděpodobně budou prodávat i ty schopnosti. Trošku se divím, že jsme je ještě nenašli, protože oni by měli padat všude. Z čestek, na zemi a i právě z těch oltářů. Nebo se pletu? To ale tenhle mnich se mi docela líbí jako skin. To si děláš prdel. Trošku mě mrzí, že má jenom animovanou verzi. A on je podobný vlastně ještě takovej mnich, ale není tak dobré jako tenhle skin. Ty anime skiny jsou dobrý, jenom se mi nelíbí ta jejich textura. Sniperka. Jako popravdě, já si teď radši vezmu zelený DMR-ko s termálním skoupem. Ta sniperka je docela zklamání. Není špatná, ale na dálku radši DMR-ko. Tady už někdo používal ty schopnosti. To je jako ta ledová ruka z kapitoly 4, jestli si pamatujete. Ta byla ve hře nedávno a já zrovna nedávno jsem koukal na starý video, úplně jsem si říkal, že ty Zero Buildy s tou schopností byly úplně jednoduchý, protože jste měli asi každých 15 vteřin vlastně portefortku takovou. To bylo úplně úžasný a oni nám to zrovna přidají asi za týden. Yes, kámo, to byl úplný Jerry tohle. Totálně zmatený chudák. Nekecám, kámo, Jerry je strašný najťák. Mám ho rád, kluka ušatýho. Ty oproti nám už je jenom 17 lidí, tak moment. Protože na mapě nejsou žádný označený schopnosti. Počkat, co? Já myslel, že to nebude těžký získat. Ale on možná na to každý skočil a jakmile to vzali a třeba to potom vyhoděj, tak už se to neoznačuje pravděpodobně. Protože těch schopností je na mapě spousta. Tady je týpek. Aha, no tak ty jsi úplně přemotivovaný. No tak ten je hodně přemotivovaný. On má vodu.
All good, baby. A neměl jenom vodu. Měl air a waterbending. A airbending. Oh, wow, wow, tak jsem dead, ne? All good, nejsem. Jo, to je na rotate. A ničí věci, tady to? Neníčí asi. To je prostě jenom na rotate? Ty krásu, a dneska jsou FNCSka. A tyhle věci jsou v FNCSkách pravděpodobně. No tak to je konec, jestli to bude v FNCSkách. Ale waterbending normálně v turnajích bejvá. Mě zajímá, já můžu vyskočit s tím. Jo, mě se to načítá teď. Počkat, hele, já dám schválně low gravity efekt. Vyskočím. OK, tak to bude dobrá kombinace tohle, ale mě zajímá, jestli dostanu fall damage, když skočím ze zora, ale nebudu to zkoušet. Trošku se bojím. A tady s tímhle, s tady tou kombinací, co jsem právě dělal, je potřeba SMGčko. A se hodím miníčka, na to bohužel není to místo, ale jo, to bude dobrý. Hele, počkat, já skočím schválně, kam můžu skočit? Tady. Jo, dobro, už tak damage dostanete, OK. Já jsem si říkal, jestli to nebude nahrazovat třeba křídla, že to stačí mít jenom v ruce, ale bohužel ne. To je to rychlý. A normálně můžete skákat mezerníkem takhle a jednou za čas, jakmile se doplní ten spodní bar pod tím krozérem, tak můžete takhle vyskočit. To bude strašná jízda tohle, dámy a pánové. Počkat, a co když si dám low gravity efekt jako od toho, od banánu? Budu rychlejší s tím? Jo, já můžu sprintit i. Koukejte na to. A co když narazím do vlaku? Tak on normálně přejedu. Mě nic nezastaví. No tak mě, já jsem úplně nezastavitelný. No jo, kámo, já mám teď ještě k tomu vlastně to. Zeus medailonek. Airbending, jo, to mám. To docela nosí hodně lidí teda u sebe, mi přijde. Co je tady to za bending? Waterbending. OK. A mě by zajímalo, když vás někdo střelí, jestli vám to zruší a může vám to dát třeba fall damage, když budete nahoře. A nemůžete s tím dešovat. Kámo. To je mega dobrý rotate. Já mám všechny medailony? Nemám všechny medailony. Mně jeden chybí. Aha, to je Ares a toho nikdo neeliminoval, takže mám všechny medailony. Počkat, ale tak teď mi to nešlo vytáhnout, teď mi nešla vytáhnout gana. Oh, ono to možná bude stejný jako u křídel, že musíte být u stěny, aby vám šla vytáhnout zbraň. No tak moment, hele jo. OK, kámo, no tak já to mám v ruce 5 minut a už vím, jak to funguje. A hele jo, teď to dám... ne, tak funguje to tak jako tak. Jo, počkej, mě to vyboostí nahoru, i když dám double mezerník. A já jsem chtěl dešnout. No tak ale... Aha, ono se to kříží s dešem, tak to není dobrý. No tak to je docela trapný, když dávám double mezerník. Já to musím boostit přes pravý tlačítko. S tím půjdou dělat tak výborný klipy. Ty kráso, mě to úplně vyboostilo. Takhle s tím Zeus medailonkem. Au. Co? Kam já potřebuji eliminovat bota nějakýho. Hej. No pojď nahoru, darmo žroute. Ten waterbending je stále strašně broken. Známe jakoby 3 schopnosti ze 4. Známe jako kamennou hradbu, známe waterbending, ten už tam je dlouho. Známe teda airbending a freezebending asi, nebo něco takovýho. Mám pocit, že jedna byla ledová. No. No jo, to se úplně boostíš dopředu jak blázínek. Já nemůžu, ale teď jsem nemohl přepnout na zbraň. Ono to nevždycky... Nevždycky jde připnout na zbraň. Já nevím, mě to nevyhovuje. Všechny ty movement schopnosti, který mám. To je trouba. Tamhle to NPCčko. Absolutně nevím, kam ty moje střely lítají, ale dobrý. No a last hráč proti nám. A já mám jenom 100 matra. Já nevím, no, jako já mám z toho trošku smíšený pocity, abych pravdu řekl. Když máte úplně všechny věci na movement, tak je to takový asi těžký na ovládání, nebo spíš na to nejsem zvyklý. To bude ten důvod. Mě zajímá, jestli to prostě nerozbiju, jako já bych to chtěl rozbít. To by bylo hustý, kdybyste třeba takhle 100% naletěli. Do boxu. No ale nejde to. Teď mi to žere staminu, teď ne. Teď jo, když dám sprint a neníčí to boxy. Hm, to je jako docela zajímavý. Tamhle NPCčko.
Kámo, ty NPCčka úplně dávají bomby s tím DMRkem. Oni jak mají aim lock, tak dávají strašný bomby. Hele, ještě si vyzkoušíme tu zimní schopnost. To mě docela zajímá, do customky půjdem. To ne, vole. Tak podíváme se ještě tady do toho chrámu a to vypadá. To počkej, to nebude mráz, to bude vítr, ne? Počkej, neříkejme, že to bude random vždycky. Waterbending. A waterbending, tohle je voda, jo. Aha, no tak jdeme dál. Co tohle dává? Dává to hodně kamene? No ani ne. Jo, tady to je. Jo, to je kámen, kámo. To je earth bending. A to je ta stěna, co? OK, moment. Má to nekonečno toho, jasný. Počkat, pravím. Udělám s... tak to by mi nevyšlo, tady to. Ale... ono to zničí jednu stavbu dřevěnou. Předpokládám, že to bude dávat 150 damage. Že jako víc ne. Kámo, no tak to je ale nesmysl jako. To je, jestli na vás použijou 4 lidi. Tamhle NPCčko. OK. Tak to bude hustý do zero buildu. Cože? Ono to dává více jak 300 damage? Tak to je konec. Rip portefortky. Ty už nemá smysl brát. Kolik to dává? 8. No tak to ne, kámo. A dává něco to pravý? Nedává. A musíte to trefit docela přesně. Musíte to fakt trefit přesně. Hej, to úplně... to je úplně zničený. Tady. Máme tady i takovýhle mini... já nevím, jak se to jmenuje. Vozíčky jako. Azijský, pravděpodobně z Avatara. Protože to tady dřív nebylo. Katara. Tak kolik to dává? 300, no. Tohle si bude v FNCSkách, tak je konec. Ještě k tomu to padá po dvou. No tady to zelí, moment. Můžu ho pak sníst? Tak to je boží! Kámo, 9 zelí v jednom vozíku. Tak a je to teda i poschovávaný tady v obyčejných domech. Což jsem nečekal. Jo, tady je tu furt legendary čestka. Je tady pořád. Dobrý, neodstranilý. Firebending, OK. A ukáž, ale tady je NPCčko. Jo, tak to bude dávat, pravým to bude dávat plošnej a levým... prosím, řekni mi, že to bude zapalovat. Kámo, to nezapaluje, no tak jestli to nezapaluje, tak to je strašně trapný. Ono to nezapaluje. Počkej, ono to vypadá, že to prochází přes stavby. Ne, ono to prochází, protože to je... široký. Fakt, že jo? Tak počkat, kolik dává damage ten pravý útok? Takhle 40. A takhle asi hodně. Ukáž? 80. Hej, to je úplně nesmysl. Co to je za nesmysl? Ničí to křoví. Jo, to absolutně nemůžete být ve křoví. Podívejte se na ten poslední shot. To má strašně velký jako split range. To je úplně široký ten damage. Já mířím na prostřední strom a zničím všechny okolo. Nic, dámy a pánové, dejte like, odběr se zvonečkem, pokud byste mě chtěli podpořit, jak jistě víte, kód alkan pod tříčko, alkan.shop, první odkaz dole pod videem, důl do komentářů mi dejte vědět, co říkáte na tenhle update. Za mě to hodně promíchalo karty, co se týká mety. Teď se budou úplně jinak hrát buildy a úplně jinak hrát zero buildy. Já jdu dál hrát, přátelé, vyzkoušejte to sami, je to fakt dobrý. Mějte se krásně a vidíme se zítra u dalšího videa. Čau, čau.